Tohle je Zdarec Sranec, dělám si malou dokumentačku. Tohle to jsme odklidili. To nebylo nalíčeno, to nalíčil sám pán Bůh, protože trošičku padaly stromy, byl tady vítr. Ale podívejte se, před chvilinkou jsme to přeřízli. Dívejte, jak je to nalíčený. Když povolí ty větve, tak to jde sem dolů. Možná i na auto. Takže radši couvneme. A strom šel částečně až do vody a letěl z pěkně velký vejšky. Podívejte se. Možná 50 metrů letěl dolů. Tam část stromu ještě je, tak možná ještě vejš, jo. Takže si umíte představit, co se tady děje, jo. A to není žádný drobeček. To je možná 40 cm průměr, jo. Takže asi tak, přátelé. Jo, já možná bych mohl vzít bagr, já jsem totiž volal nadlesnímu, nebo lesnímu teda, panu lesnímu, v neděli mi to vzali, 31. vlastně, je neděle, jestli se nepletu teda, a kecám, je neděle, nebo je pondělí, teď jsem zmetěný, já myslím, že je neděle snad, tak prostě chci říct, že jsem mu volal a doufám, že teda je neděle, že se to nepletu. A vzal mi to a říkal, že teda, ať to když tak odtáhnu traktorem, že by tam musel někoho poslat, anebo že se na to přijede zítra podívat. Samozřejmě cesta je neprůjezdná. Jo? Tím, že se to vlastně takhle zapíchlo, tak je to méně nebezpečný teď. Už je to daleko menší kláda, že jo? Nejméně 2/3 jsme tamhle odlehčili. No, tu bych mohl odtáhnout do prdele, tu 2/3 a nebo 1/3 a jako tohle bych stáhl taky, no, jenomže prostě musel bych se tomu věnovat ti. No, každopádně by bylo dřevo nějaký, přátelé, protože mám pocit, že to je souška, nebo že to je už polosouška, řekněme. Bylo by z toho pěkný dřevo, no. Je to pořádný kus dřeva, opravdu. Teda. Jo, takže my jedeme s tedou zpátky a uvidíme, jestli to teda udělám sám, nebo zítra za pomocí třeba kluků lanovkářů, že bychom to udělali ještě s lesákama jinýma a až vlastně ten lesní nám pomůže, rozhodne vlastně co s tím, no. Takže tak, ale jenom jsem si to chtěl zdokumentovat, že tady taky nepadají jenom malý stromy, že se tady dějou hrůzy a že moje slova nejsou nadarmo, že to není jakože jednou za rok, hele. Tady je pruser každý třetí den někde na nějaký cestě, každý druhý den někde na nějaký cestě spadne takovýhle překvápko. Jo, takže se mějte, Zdarec Sranec. 31.7.2022, kura hoši, je polovina teda prázdnin. Vyčasilo se, dopoledne pršelo, dělal jsem video vlastně dopoledne, pršelo. Tady ta kláda je zachytlá vlastně o ty slabý stromy. No, když to všechno sletí, tak sem půjdou ty slabý stromy, to všechno budu muset vyčistit a nedá se svítit, no. Nicméně asi to udělám, takže zkusím to. Jo, anebo zítra teda za pomocí kluku. Takže čauky.